Takže ahoj všichni, vítejte na kanálu Gekonet. Dneska vám ukážu, jak dělám nové terárium pro svého pagikona řásnatého. A během stavby vám dám i pár tipů, co by měl každý chovatel vědět, než si pagikona pořídí. Tohle je moje terárium, má rozměry 20x20x30. Tohle je úplně ideální jako rozměry pro mojeho malého pagikona, protože má 3 měsíce a ještě malej. Hlavní věc, na kterou se zaměřte, je větrání. Musí být takové, aby tam nevznikala plíseň a taky, aby tam nebyl, ale aby se tam ta vlhkost udržovala. Já mám tady takovéhle jakože dírky jenom. Tady to neřešte, to je jedna. To jsou také dírky, takže to je podle mě v pohodě. Ale to už jsem tam měl, takže ale když si budete dělat boxík, tak tam normálně jakože si udělejte díry a dejte si tam hříšku. Začínám substrátem, používám rašelinu, je to přírodní, drží vlhkost a nezapáchá. Dám potom drenážní vrstvu z keramzitu, aby voda mohla odtékat. To je důležité, hlavně pokud chcete udržet stabilní vlhkost kolem 70%. Tak si tam jdeme dát. Já to tady takhle nasypu. Stačí jako malá vrstva. Ještě trošku tam nasypu. Omlouvám se, kde byl špatný zvuk. Na ten keramzit dám takhle šátek, který propouští vodu, aby se mi ta rašelina nesmíchala s tím keramzitem. Tak si tam nějak dejte. A teď normální čistou rašelinu já dávám, ale jako někteří lidi si k tomu dávají, si dělají jakože svoje, si jakože míchají z té rašeliny, pak ještě tam dávají nějaký ten bezprašný písek a něco. Ale já dávám samotnou rašelinu, protože mi to přijde snadnější a jako prostě vypadá to jak obyčejná hlína. Ještě k tomu někdo dává rašeliník, tam rozdrobí. Já to nedělám. Mně to přijde hezké takto. Ještě to tam dáme. Napište mi do komentářů, jaké video byste chtěli jako další. Jestli nějaké rady ještě, nebo něco. Ukázat všechny zvířátka, co mám doma. Že jich teda je. Mám rybičky, kudlanku nábožnou a pak toho pagikona řasnatého. Chtěl bych teda ještě o něco rozrůst, ale rodiče nedovolí, takže tak. Kdybyste měli větší terárko a měli byste tam samce a samici, což doporučuji mít minimálně 2 samici s jedním samcem, protože ten samec by ji mohl utahat, tak bych udělal určitě větší, jak tomu říkat, větší vrstvu té rašeliny, protože když by byla odplodněná ten pagikon, jako ta samice, tak ona ty vajíčka zahrabává. Takže bych určitě udělal větší vrstvu, když byste měli 2 samice a samce. Já teďka tady nemám žádné
květinku, co bych jim tam dal. Ale vy jako samozřejmě si tam dejte klidně nějaké kytičky, ale musíte si zjistit, jestli nejsou pro toho pagekona jedovaté. Takže tak. Já tam dám teďka jenom nějaké ty klacky, aby to měl hezké, ale pak v budoucnu mu tam dám i kytičky, jakože. Tohle je jenom teď, protože nemám žádné k dispozici. Tak to myslím, že stačí takhle pro jednoho jedince. Chvilku počkejte, já si jenom odnesu tu rašelinu a ten keramzit. Tak. Rašelinu a keramzit normálně koupíte v zahradnictví. Takhle to vypadá. Tady to dřívko tady mám, protože by mi ta rašelina s tím keramzitem takhle přepadávala. Teď mám takovéhleto. Teď sem dám dřívko na záchod. Takže tady máme takhle tu rašelinu. Teď si sem dáme nějaké klacíky. Vy si tam určitě dejte i nějaké kytky, protože má tam být jako hodně zeleno. Já teďka žádné kytky nemám, takže tam bude mít jenom ty větve. Takže si je tam jdem dát. Tak. Tady máme takhle větev. Tu větev si určitě jakože zasypejte, aby mu nespadla, kdybyste tam měli i nějaký domeček. Já taky domeček teďka nemám žádnej, ale budu si vyrábět. Chtělo by to hlavně nějaký nepromokavý domeček, protože oni mají rádi vlhkost, aby se vám nerozmočil, to je bylo trošku blbý. No, teď tady trošku to zvednu. Tak. Tady takhle větev, dáme tam ještě jednu větev. Ta bude tady takhle třeba tady takhle by šlo, jako naaranžujte si to nějak hezoučky. Teď já mu tam dám misky, určitě misku s kašičkou, ta bude tady, teď on si dám dolů, ta bude tady takhle. Teď mě to zase nejde dát nahoru, super. Teď chvilku strpení, já mu tam dám jenom tak, málo vody tam je, tak já mu tam dám třeba tady dozadu. Určitě misku s vodou mu tam dejte. On se někdy napije. Takže tak. Protože pagekon je noční, UVB světlo není nutnost, ale já ho nepoužívám, ale musím mu dávat vitamin D3. Buď mu to obaluju ty cvrčky v tom D3, nebo mu to přimíchám do kašičky. To jako je na vás. Teďka jeden kámoš mi říkal, že že jeho jako další kámoš měl pagekona a že žil jenom na kašičkách s tím D3 a musíte mu dávat vápník. Jinak bude hodně křehký a budou se mu lámat kosti. Musí mít vápník. Takže tohle bychom měli. Musí tam mít on potřebuje, ideální pro něho jsou 24 stupňů Celsia přes den. V noci to může klidně klesnout na 20, jakože to je mu jedno v podstatě. Jenom taká malá vsuvka, ten pagekon potřebuje, já jsem to tam řekl blbě, on potřebuje pokojovou teplotu, stačí.
A ten vitamin D3 se většinou prodává i s vápníkem, musíte si přečíst složení, jestli v tom je vápník nebo není. Tak zpátky do videa. Tam musí mít 70 až 80% vlhkosti. Rosím ráno a večer, někdy i v poledne, když je suší vzduch. A tady je finální výsledek. Ještě mu tam teda sem mu zasadím kytku, nějakou hezkou. Tady z vrchu by mohla teda ještě takhle umělá kytka, ale já radši ty živé teda. Takhle vypadá teda ten finální výsledek, ale můžeme ho tam dát. Tak já mám tady v boxíku, teďka jsem ho měl. Tady ho máme. Tady. Koupil jsem si ho tak před 2 týdnama. Je moc hezký. Dopoledne měl jídlo, ale večer asi dostane taky ještě trošičku kašičky. Ještě ho krmím. Cvička snědl teda ještě už jenom jednou, protože... Ale jako... Cvrčky mu totiž moc nejde lovit, takže ho přikrmuju kašičkama. Tak se jdem vypustit. Vypadá, že se mu v terárku docela líbí. On se bude tady takhle teďka, ono už je vlastně večer, takže teď když mu to trochu slomíme, tak tady možná začne běhat, ale on teďka je v novém terárku, takže bude trochu nervózní, ale uvidíme. Jasně, tak jsem se zamotal, já se omlouvám. Jestli se vám video líbilo, tak by mi hodně pomohlo, kdybyste tu zanechali like a odběr. Moc mi to pomůže a naschledanou.